čas smrti 15:30. To bylo hrozné natáčení. O to víc hroznější, protože vlastně je to moje dcera, ale je to moje dcera i vlastně v osobním životě. O to je to horší. Že? Takže měl jsem opravdu na krajičku. S tátou hrát smrt, nebylo to příjemné, protože aby mě tam oživoval a tak na tom sále. Pro oba to bylo velmi těžké. Se mi tam takhle stékala slza, když mi dával pusu, protože to bylo fakt emočně těžké. No. Bylo to drsný, ale zase si myslím, že ta Stella má hezkou tečku a ty lidi na mě budou, doufám, v dobrým vzpomínat. Po posledním obrazu, který Kamila natáčela, již tá připravil překvapení. Milé rozloučení. To já, Paťura, jsem rozloučit se Stellou. Tak, pozor a akce! Ahoj, Stelly. Vy jste prdla! Hezký propození. A moc děkujeme. No to mě dostali, hlavně Chlumák mě dostal, protože když už po čtvrtý točíme záběr, na si, že ho přivážili z té bouračky, tak čtvrtý záběr, akce a najednou Stelo a já. Ne, nesmím tak jenom oči, to je jenom jako. A najednou otevřu oči tam s tím Pugetem, tak to jsem se dojala, protože celý štáb nastoupený, úžasný, no. Takže jsem brečela, jsem cítila trochu. Všichni mi sedli, mám na to hezký vzpomínky, skvělý kolektiv, skvělá parta, nasmáli jsme se hlavně. A dělám furt forky, já jsem strašný hyperaktiv a dobrý to bylo, no, tak chybí mi to, ale zase život jde dál a doufám něco špatného pro něco dobrýho. Ona je jakoby otevřené, vřelé srdce, to je Kamila a vlastně i ten svůj poslední den jako prochechtala, což je jejím takovým jako poznávacím znakem. Jak jí dali jméno Stella, tak jsme jí říkali, že ona je taková střela. A taková roztomilá, neřízená střela, která se hodně směje a hrozně hezký to s ní bylo. Milí diváci, já se s váma jako Stella loučím. Doufám, že neskončíte se sledováním Ordinace, protože vás čeká spousta nových věcí. Tak hezký sledování a hodně štěstí.